čas na to poslat centr do vápna. Tyžany! A to je Muhamed Tyžany dává svůj šestý gól tohoto ročníku Fortuna ligy a otevírá skóre tohoto zápasu. Když dáte Plavšičovi takovýto čas na centr, nedopadá to úplně dvakrát dobře. Srdžan Plavšič v této sezóně je nejčastěji centrujícím hráčem v průměru 6,88 centru na zápas a na tenhle měl obrovský čas. Viděl, že hmotná postava Mohameda Tyžanyho si nabíhá velmi dobře do pokutového území. Zmrzlý se nestačil dostat. No, jinak 30. kolo Fortuna ligy nabízí zajímavé výsledky. Tyžany, pozor teď na něho, v pokutovém území Tyžany! Dává druhý gol tohoto utkání! Olomouc byla totálně rozesypána ve své defenzivě a tak trochu jako blesk z čistého nebe. Tyžany přidává svůj druhý gol v dnešním zápase. Zajímalo by mě, co dnes měl Mohamed Tyžany ke snídani, ale evidentně to bylo něco velmi dobrého, protože s jakou grácí si převzal skákavý balon v pokutovém území, tam poslal bránícího hráče absolutně na párek. Vetery si hlídá chytila ať je kdekoliv, to je jasná osobka. Vetery se odchytila, ne, pozor na tento balon, a to je gól! Jak tam teď ten míč dokázal propadnout, to je záhadou, každopádně Ondřej Zmrzlý si dává pozdní dárek ke svým 24. narozeninám, které oslavil před týdnem a dává gól. Z pohledu Olomouce se sakra důležitý, protože padá takzvaně do šatny a je to na 1-2 z pohledu Hanáků. Pojďte se podívat. Venturův balón podcenil letáček, Brajta ho možná škrtl, možná ne, těžko říci. Tady to uvidíme možná lépe. Podle mě se ho Brighton nedotkl, ale letáček snad znovu uklouzl v pokutovém území, jakmile chtěl jít za míčem. Další kros do 16. Plavšič ho vrací zpátky a je to gól! Ostrava vede nad Olomoucí 3-1. Srdžan Plavšič nevzdal zdánlivě ztracený přetažený centr na zadní tyč, dokázal vrátit zpátky pod sebe a brankář Stopen ho jenom vyškrábl k úplně volnému fotbalistovi Sigmi Olomouc. Pojďme se, pardon, samozřejmě Baníku Ostrava. A to byl Bittiri, pokud se nepletu, který dává svůj druhý gól. Hezky si vzal balon Tyžany, hat-trick! Mohamed Tyžany dokončil hat-trick krásnou ránou zpoza 16. Nechtěl půjčit balon svému parťákovi a nakonec zametl míč hezky přízemní ranou v pravé tyče brankáře Stopena. A pro Mohameda Tyžanyho jednoznačně nejlepší den v jeho minimálně české fotbalové kariéře. Krásná skrytá střela, o kterou se Tyžany postaral. Buchta asi očekával, že přijde přihrávka na něj, ale ne. Tyžany si to nedal vzít a ten míč teď nechce nikomu půjčit. Schovejte mi ho,